Výstava konaná v rámci doprovodného programu 57. Chopinova festivalu byla zahájena vernisáží v neděli 14. srpna v Městském divadle. Dnešním dnem otevřeme v podstatě tři výstavy. Jedna připomíná 180. výročí pobytu Frederika Chopina v Mariánských lázních. Druhá výstava se koná ve spolupráci s Polským institutem Praha a připomíná pro Poláky velmi významnou osobnost, a to je spisovatel Sienkiewicz. Třetí výstava, nazvaná Polský Chopinovský plakát, se váže k Chopinovu festivalu v Polsku. Chopinův festival vlastně už od svého začátku vždycky má takzvané doprovodné programy, mimo jiné právě i výstavy výtvarníků, kteří ať už našich, polských nebo zahraničních, kteří nějakým způsobem svoje dílo spojují s, konkrétně se Chopinem nebo s hudbou vůbec. A tento navíc ještě v letošním roce Poláci slaví velice slavné výročí 100 let úmrtí nositele Nobelovy ceny Henryka Sienkiewicza, literáta. Při této příležitosti se vernisáže zúčastnila také ředitelka Polského institutu Praha Laura Trebl-Gniazdowska. Tato výstava, ona byla organizována Polským institutem v Praze. Tento rok 2016 byl ohlasený rokem Henryka Sienkiewicza, který je polským spisovatelem, který jako první dostal Nobelovu cenu. A Senát Polskiej Republiki v minulém roku vyhlásil tento rok rokem Henryka Sienkiewicza. Henryk Sienkiewicz byl prvním polským nositelem Nobelovy ceny za literaturu a letos si ho připomenou nejenom všichni Poláci. V novembri 2016 bude 100 rokov od smrti novelisty. Takže ta výstava je o tvorbě Henryka Sienkiewicza, o jeho životě, ale aj o zväzkach Henryka Sienkiewicza s Českou republikou. Spojili jsme dvě výstavy, jednu teda tu hudební, chopinovskou, a to je konkrétně chopinovský plakát polský. My jsme tady měli plakáty loni české, chopinovské, a samozřejmě v Polsku jako rodišti Chopina je těch festivalů více. Dalším z hostů vernisáže byl scenárista a překladatel Ivo Šmoldas, který v pondělí 15. srpna natáčel v domě Chopin svoji Lenošku. Já jsem v podstatě zvyklý už, že se konají vernisáže v průběhu Chopinova festivalu, protože už sem vlastně jezdíme takhle tradičně, abych tak řekl, já nejsem na to po třetí, po čtvrtý. A takže já tady zažívám vždycky takový šok z kulturního života, neboť většinu času prodlévám na vsi, kde se nic neděje, a jakmile dojedu do Mariánek, tak jak si úžasnu a dostanu se do víru kulturních událostí. Výstavy jsou přístupné každé úterý odpoledne a během divadelních představení a koncertů, které se teď v době Chopinova festivalu konají každý den zde v Městském divadle. Vernisáž hudebně doprovodili Klára Klánská na housle a Adam Klánský na violončelo.